Já fakt nevím, jak na tohle toho bastarda, ty vole. Na to prostě pak už nemám ani ty náboje, ty jo. Thing is huge. Better have enough explosives. You're about to have zero bars, Hoyt. Sam, that's it. The C4's in place. Where are you? The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there, and everything will be A-okay. To víš. Jason. Dennis, I found my brother. He's alive. What about Hoyt? I have a plan to kill him. He has my brother. Riley needs my help. Jason, you are warrior of the Rakiat. Let go of your past. This ties to your family. Make you weak. He's my brother. Remember, we are your family now. Štipálek. Ty jo, jo, tamhle aut. Ne, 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 auto. Tady je. Tamhle je spoustu aut. Ale jako vezmu vlevo. Jako ten parák je navždy, nebo co, ty jo. Tak si pokouřím. Hele, kozy. Grafické stránky jsou to slabší, no.
Ale je dobrý. Dobrá. Že bych si skočil ještě sem, jako jen tak jako for free fun. Jo, já nemám dva, no to už. To mám nějakou prodejní sračku, asi ne, no. Aspoň, že to dopravní vozidlo. A do toho prvního vozidla musíš nastoupit, ale tam mám montra všude, ty jo. A on tady nesu podělal. Tak co? Tools of the trade? Party favors. I've been waiting to light this place up, as we Americans say, for a very long time. Sam, you're American? Yeah. My father was in the Navy SEALs. I was born when he was stationed in Texas, and then he was relocated back to Deutschland. Oh, Uncle Sam. I get it. Yeah. One of the founding fathers, I think. You might want to look that up. Forget it. Let's put some candles on this cake. Tak jo. Drive to the oil reservoir. I'll cover with the 50 cal. Jako já s tím jako nemá problém, on s tím má problém nahoře, ty vole. Ty vole, jebeš mě do krve, ty grebile, vole, začni si kulometem něco dělat, ty vole. Mám najet k cisternám s palivem, není problém. Ale potřebuju nějaký. Thank you.
Bravo. Že tohoto bude ta nejtěžší. A najednou žebřík nefunguje, jo? Mates, nemůžeš mi tady lézt před myši, když jsem takhle nervózní z toho, protože je to psycho. Kdyby nějaký dovednostní bodíky. Co jsem si chtěl přidat, že jo? No, nevím co. Jo, že chci potichu, nechci potichu. A to už všechno mám, jo. Takže nic nechci, jo. Samo sebou, vole. Dej mi 15 nábojů, vole. A myslíš si, že dám těžkou oděnce nebo co, ty vole.
ty náboje jsem si bral. Proč? Ček cípnu. Nikdo neví, jsme to méte. Dobře, tak tohle je hodně blízko, tak teď to musím vyčistit trošku líp asi, ty. To nedá přežít se. Kámo, potřebuji někde najít náboje, ty jo. No, vypadá to, že už byli jenom nahoře, tak trošku vyzříme tady, ne? Chtělo to snížit. Mise neúspěšná, protože... No, já mám si fotku na památku, aby věděl, jaký jste čuráci. One more!
To znamená, že mám... Jasně. Cíly se drobnají. Co si ze mě děláš prdel, jak jsem tam mohl takhle zesrat, ty vole. Tak sorry kluci, ale tohle to už je zase trošku přehnaný, ty. No, jak to bylo předtím strašně jednoduchý, jo, tak teďka to šlo úplně zase v obráce. Tak jako nemám problém s tím něco vymyslet, udělat, jo, ale mají to přání. Hajzlové. Ta hra si za mě dělá úplně upíču, ty vole. Taky nalezu úplně s největšíma HPčkama, kouka. Dobře, teď už to možná bude lepší, líp. Mám vestu i to.
Tak jo. Aha, dobrý. A stačilo to mít trošku víc než dvě čárně HPčka. My jsme mi jich zničili pět, oni nám dokázali zničit jednu. To asi jako zavřem no dneska. Já tady mám to, jo. Tak jo. Máte. Ach jo. Šest bodů. Tak si mám všechno. To jdeme na to. Čtyři steampacky. Pět steampacků. Domluvil tady někde něco o maximálním množství. Blbeč. Vypadá to, že maximální množství může být ještě vyšší než si člověk myslí. Things are starting to get interesting. Scuttlebutt says I figure I got five dead. Confirmed in that ambulance. They can get lucky too. It's fucking unframed rat. Serious crap. Ready to do this, or do you need more time? Because if
Once he starts this, there's no going back.